Ahoj! Vítáme vás u podcastu Škola v kontaktu, který vznikl právě z potřeby zůstat v kontaktu s děním ve vzdělávání. Chceme vám tak zprostředkovat skutečné příběhy každodennosti. Já jsem Jana. Já jsem Martin a budeme se snažit vám nabídnout zajímavé rozhovory s žáky, rodiči nebo učiteli, kteří čelí výzvám a nárokům spojeným s aktuální situací ve školství. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Škola v kontaktu. Tento rozhovor vznikl při návštěvě partnerských škol v rámci projektu Erasmus+. Do něhož se naše škola každoročně zapojuje. Povídat si budu konkrétně z Rute ze základní školy a střední školy v portugalském městě Campo Maoir. Samozřejmě o školství, o tom, jaké to je u nich v Portugalsku, jak probíhalo jejich vzdělávání v lockdownu, jak vnímá naši školu a naše školství a sdělí nám také krásné poselství, na které se určitě vyplatí počkat. Kromě těchto informací si v tomto podcastu můžete také procvičit svoji angličtinu. S rozhovorem mi pomohla moje kolegyně Nikola Šimková, která konsekutivně překládala a umožnila tak tento díl podcastu zpřístupnit jak českým, tak i zahraničním posluchačům, za což jí patří velký dík. Protože byl podcast natáčen v mezičase během cesty autobusem, omluvte prosím zhoršenou kvalitu zvuku. Ale teď už pojďme na samotný rozhovor. Příjemný poslech. Welcome to our podcast. This interview was made during the visit of our partnership countries in the project Erasmus+. I'm going to talk with Rute from a Portuguese high school in Campo Maoir about education in Portugal, their school, about the situation at schools during the lockdown, and about her opinion on our school and education. At the end, she will send us a beautiful message, so I recommend you to wait for it. Special thanks to Nikola Šimková, who was translating this interview. The podcast was recorded while traveling on the bus, so sorry for the bad quality. Let's go! Ahoj Rute. Hi Rute. Welcome to our podcast. Thank you very much. První otázka. Učíš na základní nebo střední škole? Do you teach at primary or middle school or high school? I teach both in grammar school and secondary school. We have, because in Portugal our school is different from yours, so I teach to kids from 12 to 18. Tak Rute říkala, že mají v Portugalsku jiný systém než my a že v podstatě učí děti od 12 let do 18 let. Že nemají rozděleno jako první stupeň, druhý stupeň a střední, ale mají to v jednom jakoby náš druhý stupeň a střední. Takže ona učí děti od 12 do 18 let. Dobře, a jak je to potom tedy se zaměřením na těch středních školách oborovým, jestli je to třeba nějak potom prakticky zaměřeno i v rámci toho, co učíš, nebo je to potom až po těch 18 letech si něco vybírají? Okay, so once your kids finish 9th grade, they are taking exams or to go to, let's say, high school. Is it specialized? No. In Portugal, students have exams when they end a cycle. They have exams in the 4th grade and they have some exams in the 6th grade, but just to know what they know. But in the 9th grade, they have final exams to 2 subjects, Portuguese and maths. Dobře, já to jenom přeložím. Říkala, že mají takové ty finální zkoušky v 9. třídě a ty mají z portugalštiny a z matematiky. A potom? And sometimes they can fail and keep going in the 9th grade, or they have a good mark in order to go to secondary education. Then when they go to secondary education, they can have a regular course like to follow maths or sciences or humanistic studies, or
they can go to professional courses that allows them at the end of the 12th grade to go on their studies. To university? Yes, sometimes to university or... Can I translate? Yes. Takže po té 9, když ty testy jako splní a projdou, tak se můžou rozhodnout, na co se zaměří víc na té jakoby naší střední škole, jestli budou mít třeba vědní obory nebo jazyky, myslím říkala, teď nejsem jistá, nebo ještě něco dalšího, a potom tam chodí až do 12. třídy a potom z té 12. třídy můžou jít dál na univerzitu. So sometimes they can go to university, those from the professional courses, or they can stop and stay with only that certificate. If they have in a regular secondary course, when they reach in the 11th year, they have exams to some specific subjects. Imagine a kid student that is following sciences, they can have exams to physics and chemistry or biology, and they can also have to geography. And then in the 12th grade, it is mandatory for all students to have a final exam and Portuguese language, and for some, and in maths for others. But this has been changing. Okay. Takže v té 11. třídě dělají nějaké dílčí zkoušky a potom v té 12. třídě mají povinné zkoušky z těch několika předmětů. The mandatory are Portuguese and math? The final exam? Yes, for the 12th graders? Yes, Portuguese and math. Zase z portugalštiny a z matematiky. A potom můžou jít teda na tu univerzitu dál, anebo pokud už jsou nějak zaměření, tak už prostě končí studium. This has been changing. Ale mění se to. Because before the pandemic, students were really obliged to do the exams to have the certification of the conclusion of the secondary education. But now they just need to do exams to the subjects they must have or that the colleges require they have. So if a student finishes the 12th grade and doesn't want to study anymore, it is not mandatory to do the exams. Because of the pandemic? Yes. Okay. In order not to have so many people doing the exams. Okay. Takže nám říkala teď, že kvůli pandemii se to trošku změnilo a že v té 12. třídě ti, co chtějí dále studovat, tak samozřejmě ty zkoušky jako musí podstoupit, ale ti, co nechtějí dále studovat, tak nemusí podstupovat ty zkoušky. Nemusí prostě podstupovat ty zkoušky. That's interesting. Yes, because they imagine that I want to follow med school, following medicine. They had to do biology in the 11th grade, sometimes physics also. But in the 12th grade, they must do maths if college asks for maths. If they don't ask for maths, they don't have to do it. But this is something that probably it is transitory or not, we don't know. It has been there since 2020 and last year it was like that too, and so probably this year, because it's the school year 21, it was like this too. But we don't know. And for the 9th graders... Říkala, že vlastně skládají ty zkoušky pouze pokud ta univerzita, na kterou jde, pokud to vyžadují ty zkoušky, tak jako je musí složit, ale jinak ne. Dávala nám i příklad třeba z medicíny a tak, že třeba z biologie musí a tak dále. For the 9th graders, it is mandatory to do the exams to Portuguese and maths. But since 2020, they don't do those exams. Not even in the 9th grade? No. Okay. Takže v té 9. třídě prý taky kvůli té pandemii nemusí dělat ty zkoušky. Yeah. And why? Because it's a way that we don't have kids at school. Because of the accumulation of yes, people. Yes. Aha, aby se jako nevyskytovalo hodně lidí na jednom místě, tak nemají zkoušky. Yes. Aha. A když už zmiňuješ dopady pandemie, změnilo se ještě něco?
Has anything else changed because of the pandemic in your school system? Yes. It has to do with schools, okay? Nationally, we have those changes that are for all schools, but then we have some changes according to each school. Takže samozřejmě tady to, co se týká těch zkoušek, tak to je jakoby na národní úrovni, ale pak každá škola má taky určitě podstoupila nějaké změny, ale to už je na každé té škole. So there are those common safety rules, like washing hands. So those common Zmiňuje rules. prostě základní opatření, že jako větší hygiena, více umývají ruce a tak dále. Using the mask inside of the building. Still. Even in classes. In classes, Takže yes. pořád nosí roušky i ve třídách, children and teachers as well. Yes, both. Děti i učitelé. Every time. Po každé pořád. It has changed since the beginning of the school year, this year. When kids entered school, they had to go with a mask. And in the streets, people were wearing a mask too. But probably 2 months ago, they have to wear the mask. But when they are in the school gardens, they can take it off. Takže před 2 měsíci zhruba se to trošku uvolnilo a protože dřív museli nosit i venku roušky, ale teďka, když jdou třeba na zahradu děti ve škole, tak si ji můžou sundat. Yes. Another thing that changed, in Portugal, in my school, students don't have classes in the same room, usually, but now they do. They have a room for each class. Even for arts, there was a specific room, but as they don't move, they have everything on their... Teď zmínila další opatření, které máme stejné, že se vlastně děti nestěhují ze třídy do třídy, zůstávají ve stejné třídě i na ty speciální předměty. The schedule, the timetable of students, we all started at 8:30, and then we have classes of 50 minutes, and we had the breaks. And now the older students start at 8:15, and the younger students start at 8:30. Okay, just in my school. Takže zmiňuje teď příklad typický pro její školu, že obvykle začínají vždycky 8:30 vyučování, ale teď kvůli pandemii ty starší děti začínají 8:15 a mladší děti 8:30 zase asi, aby se nekumulovalo tolik těch lidí. A jinak ještě zmínila, že mají hodinu 50 minut, ne 45 jakoby. Yeah, they have after 50 minutes of class, they have a 5 minutes break, but they don't go out the class. They have to stay inside. Inside the class. Inside, okay. Takže, inside the room. Že mají 50 minut hodinu, pak mají 5 minut přestávku, ale že děti nesmí opustit třídu. Yeah, and the longest break is 15 minutes. It used to be 20 or 25, I can't even remember right now. And it is only 15-minute break, and they can go out and have a snack or something. So during the longest 15-minute break, they can go outside of the room? Go out their rooms, yes. Yes. And out, you mean like still in the building, or? Our students are allowed to go out of the school facilities when they want to leave, if they have the permit of the parents. They are or aren't? They are allowed. They are allowed. Jo, takže mají jednu velkou přestávku 15-minutovou a během té můžou ty děti opustit. I jako budou, jakože jdou ven prostě. A kolik takovýchto vyučovacích hodin ty děti běžně mají? How many lessons do the kids have per day, usually? So they start at 8:30 and then they finish at 1:30. I'm talking about the younger, okay? Tak The ty younger mladší. in my schools from 12 to 14. Tak ty mladší děti od těch 12 do 14 let začínají 8:30 a končí 1:30? 1:30, yeah. O půl druhé. So about 5 classes in the morning, I think. Zhruba 5 hodin, že mají. Probably. Then on Wednesdays afternoon, the regular students don't have classes, none, because it's the day we have
we have a subject. It's a kind of, it's not a subject, it's an activity, a national activity. National? Yes. Okay. It has to do with sports. Uh-huh. Okay, it's called sport escolar. It has to do with the school sport, where they practice some activities like football, futsal, handball, gymnastics, dancing. Every Wednesday? Yes. On national level? Not every student is inscribed in that, but because the competitions and the activities and the tournaments are always on Wednesday, so there are no classes on Wednesday afternoon. But, takže říkala, že každou středu vlastně nemají, jakože žádnou středu nemají odpolední vyučování, protože vždycky ve středu bývají sportovní kroužky jakoby na národní úrovni, že vždycky ty soutěže a ty turnaje a všecko, co se týká sportu, probíhá ve středu, takže ve středu prostě nemají odpoledky. Secondary students of the regular education, the regular system, they don't have it. They don't have classes on Wednesday afternoon, but the professional courses do. They have classes because they have to fill an amount of hours of training, so they have classes. But in the afternoon, some classes have, some students have 2 afternoons with classes, others have 3, so it depends on their schedule. Jo, ale říkala, že ty, co jsou už jako odborně zaměření na to, jakoby, co jsem pochopila, tomu ekvivalentu té naší střední školy, tak ty někdy mají odpoledku i v tu středu a zhruba 2 nebo 3 hodiny. And sometimes they have only 3 subjects with 50 minutes each. 2, it depends. It really depends. Jo, 2 nebo 3. Yeah. Možná se ještě vrátím zase trošku k té epidemii covidu. Evidentně ta epidemie ovlivnila školství ve všech zemích. U nás při tvrdých lockdownech jsme měli školy 3/4 roku zavřené a zanechalo to hluboké šrámy. Jak vypadal ten tvrdý lockdown u vás? Byly taky zavřené školy? So he's interested in the situation during the pandemic because in our country the schools were closed for almost a year and it was horrible, of course, for everybody. So how was it for you? So school was also closed. I think the first time we closed in February or March. I think Taky it was měli March. zavřeno, nejdříve zavřeli v březnu. And we didn't open to the youngest students, but we opened for those secondary students who were making exams that year. Ale otevřeli pro ty středoškoláky, kteří měli ty závěrečné zkoušky. So imagine I teach English, and for the secondary students I was supposed to meet them twice a week. Takže ona učí angličtinu a ty starší studenty potkávala 2krát týdně. And I had 1 presential class and 1 online class with them. Oh, yes, in June. Just in June. May, June, yes. Takže od května a června měli 2 hodiny týdně, 1 prezenčně a 1 online. But to the other students, I only had online classes during that first lockdown. Then on the second lockdown it was... Během toho prvního lockdownu měla teda jinak ostatní třídy online. Yeah. On the second lockdown it was shorter. Druhý lockdown byl kratší. Yes, and we had only online classes. Jenom online třídy měli během toho druhého. Yes. And how long was it? The second lockdown? I think it was about 2 months. I think from February till April. I remember we start od února do dubna. Easter. We started during Easter time. We didn't have the Easter break because of that. So it was shorter. Yeah. Že neměli jarní prázdniny kvůli tomu. A jak ty děti zvládly návrat po online výuce do běžné výuky? And what about the return of the kids to the school? Like, how was it for them? To be outside school or to be at school again after the online lessons? Some of them, I think they enjoy going to school to be with friends. Že si to užívali, že jsou zase s kamarády, někteří. Yeah. A z hlediska výuky třeba? And what about the lessons? Yes, about the lessons, I think some of them
prefer to have online classes. Někteří podle ní preferují online výuku. Because they have their own rhythm. They can work as they want. Okay, we have classes in online classes. We had to be with them one time per week. See, imagine I gave the youngest I had 2 moments with them presentially. So one in online classes I had to be with them online once a week. Once online, and then the other day they would be to make some activities. I sent them online. I was always available for them during that time, but there was this criteria for some. Okay, depending on the autonomy of students. So for them to have online classes, it was not so bad because they could play PlayStation, they could sleep a little more, so it was not. Jo, takže si myslí, že někteří preferovali tu online výuku, protože vlastně oni se jako viděli online jednou a potom jako je učila způsobem, jako že neměli přímo tu výuku, ale třeba jim zasílala ty úkoly a tak dále, což znamenalo, že třeba někteří měli více času, že jo, mohli víc spát a tak dále, takže někteří preferovali tu online výuku. Takže jako u nás. Jo. I have a daughter, and she had online classes too, and during the first pandemic during the second, she was in the 7th grade, and so the only thing for her that it was worth was the fact that the number of activities sent by the teachers for them to do. Because I think we thought during the first lockdown, that they could be more autonomous, but we were not thinking about that in the second lockdown. I think we know what they could do. It was an experiment for them. So during the second lockdown, they had more work to do, or I didn't No, know. during the first lockdown, during the first lockdown, we sent activities for the kids to do, imagining that they could, as they should when they are with us in classes. Jo, takže zmiňovala, že má dceru v 7. třídě a že to teda jako sama zažila a že během toho prvního lockdownu toho učitele jako posílali víc a měli jako asi větší očekávání. But on the second lockdown, ale v tom druhém lockdownu we were a bit more realistic. Aha, už and byli we realističtí. Probably. Unless we wanted their parents to do the activities, it was better if we really were more realistic. Yeah. And we think that we sent activities, but we knew that they could do that. We were sure that byli they víc could. realističtější, už toho posílali méně, takže asi proto si to ty děti jako víc užili, možná ten druhý lockdown. A jak ovlivnil ten covid nebo lockdowny tvůj přístup k práci? Has your attitude towards your work changed because of COVID and pandemic and the whole experience? It changed a lot. Yeah, tell us. It changed a lot. First, I always work, okay? But due to the pandemic, I think that we were always available, you know, always. I think that kids, they had a different routine. And so the fact that they started working at 2 a.m. and they have doubts at 2 a.m. and they thought that they could send us messages at 2 a.m. for us to explain them anything. And then one day I told my students, no, I will explain you whatever you want till 8 p.m. And then I shut my computer off. Takže říká, že se ten její přístup změnil hodně, protože během pandemie vlastně byli pořád k dispozici těm studentům, prostě studenti začali pracovat někdy prostě ráno a snažili se schánět učitele ráno a tak dále, takže a říkala, že do té doby prostě pořád pracovala a teď se to změnilo v tom, že si nastavila určité hranice, prostě řekla, že bude do 8 odpovídat a pak už ne, takže si asi tak jako upevnila, řekněme, hranice. You know that when you are working, you are always evaluating your students and you are giving them feedback of their work. And when we are with them every day,
we can say them straightly. So you have to do this, that, you have to improve this or that. And during the lockdown, you had to write all that. And imagine you have 80 students or 100 students. No, zmiňuje teďka, že nejhorší byla ta zpětná vazba, protože v prezenční výuce samozřejmě tomu dítěti řeknete rovnou, jako na čem má třeba zapracovat, ohodnotíte ho, ale teď si představte, že máte 80 nebo 100 studentů a během té pandemie vlastně to musá všechno psát. So you have to send them activities and then you have to correct individually each activity. So that's a lot of work. Takže vlastně posílat ty aktivity, pak je hodnotit, že to bylo prostě šíleně moc práce. So inside my family, we were 4, in one house. We met at breakfast, and then at lunchtime, and then at dinner time, and we were all living in the same house, and we didn't see each other because we had lots of things to do. Takže vlastně zmiňuje, že u nich doma byli 4 členové domácnosti a že kvůli tady tomuto se viděli pouze na snídaní, obědy, večeře, a i když přesto, že byli v jednom domě, tak prostě vůbec nebyl na to čas kvůli té práci. Welcome back. Po malé pauze se vracíme a mám pro tebe poslední 2 otázky. Ta první se týká našeho školství nebo naší školy. V našem českém školství si mohla udělat obrázek na základě návštěvy naší školy, takže i přesto se chci zeptat, co je ti sympatické na českém školství, potažmo naší škole, a co se ti naopak zdá, že chybí. Okay, so there are 2 questions left. The first one is about our school system, like the Czech one, and about our school. So what did you like about our school or our schooling system, and what should we improve according to you? I don't know much about your school system, but I think we have some similarities between the 2 school systems. The kids' age and the years, it's equal. Then there is something I quite don't understand about your grammar school. If kids go, or do they have to make an exam to go? I don't know. But things I thought different. Říkala, že o systému obecně o tom toho zas tolik neví, ale myslí si, že určité věci jsou hodně podobné. What did you say about the grammar school? I don't understood. I didn't understand if kids go as our students to the 9th grade normally, or if they have to make an exam. Yeah, they need to pass the entrance exam to Okay. grammar school. So that's different. Yeah, tak se ptala jenom, jak je to s našimi v podstatě gimply, jestli tam musí dělat nějaké přijímačky nebo testy, tak se mi vysvětlila, že my děláme přijímačky, že to je teda u nich trošku jiné, že oni vlastně mají akorát ty zkoušky, pokud jsem tomu dobře rozuměla, a pak vlastně pokračují do té 12. třídy. Things I like a lot. The fact that your students are with sleepers. Jo, tak This is quite normal. zmiňuje, že co se jí hodně líbí, tak je to, že u nás děti ve škole nosí papuče, že to oni nemají. Because our students are always with their shoes on. Oni nosí boty. Yeah. You don't have lockers, right? Yes, we don't. We have some lockers, but even if we had lockers for every student, they would go with their shoes. Aha, takže nemají skříňky, a když už je mají, anebo i kdyby je měli, tak prý prostě stejně budou nosit boty. But I think it's okay because your schools are warmer than mine. A že prý je to kvůli tomu, že v naší škole je teplo. V našich školách je teplo, že v jejich ne. Then your students are quieter than my students. A že naši studenti jsou prý tiší než jejich studenti, což mě překvapuje teda. To mě taky. They are quieter. And other thing, it was funny to see you asking questions, but first they had to stand up. Aha, takže že bylo takové vtipné pro ně, že musí děti stoupnout. Or when we entered the classroom, Jo, když se třeba vstoupí učitel, takže stoupnou, nebo když je zkoušíme, takže musí stoupnout, že to tam nemají. Our students would stay
they would keep sit down in their places. They would greet you, of course, but they want. Že u nich prostě sedí. Yeah, it's a way of greeting for us. So yeah, it's interesting. And when we ask questions, we ask directly to the student's name, but we never ask them to stand up. But that's a good idea, and I will use it. Aha, že když jako zkouší, tak student jako nestoupne u nich, ale že se jí to líbí, že to bude používat. Yes, I will. A co podle tebe naopak třeba chybí, nebo čeho jsi nevšimla, co bys doporučila? What should we improve? And be honest, don't worry. No, I really don't know. I think that, like we were talking, probably because we're Latin, we are not more sensitive. That's not the word I want to say. But we are no, that's not the word. Okay. But we are more closer to our students, and we are not warmer, but I don't know. I think we smile more, but don't forget, I'm Latin. Yeah. And we touch more, not in the way of. Sometimes, if a student is always busy and a little distracted, if I go and put a hand and speak with them and say, so, like this, do you need any help? What is your problem? He pays immediately attention. This is true. I think that contact doesn't exist, but it's not bad. It's a different thing. Takže říkala, že u nich vlastně mají takový, řekla bych, jako vřelejší vztah se studenty, když řekla, že tohle slovíčko nechce jako použít, ale vysvětlovala to tak, že to vyplývá z určité jako povahy jejich těch Portugalců, že jsou takový víc otevření, takže se jako víc usmívají, možná mají trošku víc trpělivosti, tak jako když třeba šáhnou na toho studenta, když třeba nedává pozor, že jsou taky víc kontaktní, tak víc otevření, bych řekla. It's not a negative aspect. Probably the negative aspect is for us because no, I love it. No, I'm the same. Probably We create a different relationship with students, and we don't have problems till now, or at least I don't. And they respect us. But I don't know. Probably keeping the distance is also good for some students. I don't know. Jakože to nekritizují u nás, že prostě oni akorát víc dbají možná na ten vztah, ale zase říká, že možná určitá určitý odstup od těch studentů možná taky není špatný. Then I will also use something you have on the walls, the ideas you have on your walls. Yes, a simple net to put the things instead of making any hole, to put the things up. You have students' works. You put a net and then you hang them. No. Takže se jí líbí to, co máme i na stěnách ve škole a ve třídách, jakože tam máme ty nástěnky a ty sítě, jak tam máme připnuté ty výkresy a takže to tam úplně nemají. So we are strange people and glue the wall. Glue? Yes, so it's stupid. A že to lepí přímo na zeď asi. Takže jako využije to, že možná máme ty sítě a nástěnky. Že oni to lepí přímo na zeď. Takhle. Jsme rádi, že jsme mohli takhle poskytnout. Já ti položím poslední otázku. Last question? Je něco, co bys vzkázala posluchačům a něco na povzbuzení třeba? Is there something you would like to tell to our listeners? Something to like motivate them or some message for our listeners? I like to teach a lot, and I like my students a lot. And I think that creating bonds with the students is a great way of learning. I don't know if your teachers do this or they don't, okay? I'm just talking. But I think that sometimes we must to look at the student not only as that person that goes to school and has a lesson, but we must look at that student as a person that has its own conflicts, own problems, its own family. So when we teach, we are not teaching one student, we are teaching one class. But I think it's
it's a must that we look at the student as an individual with his faults and his good points, and probably one day he will be our colleague or not, but he's a person. I absolutely love it and I couldn't agree more. Yeah. Takže řekla nám takovou krásnou jako zprávu, nebo jako message, no, jako poselství, to je to slovo, krásné poselství, že je prostě extrémně důležité navázat ze studenty určitý jako vztah a dívat se na ty studenty jako na komplexní osobnosti, a na individuality, kteří mají prostě svoje vlastní problémy a svoje rodiny a tak dále, a prostě neučit jako jenom to učivo, ale prostě učit studenta jako tu komplexní osobnost a mít s ním ten vztah, a já nemohu souhlasit více. Podepisuju. Přesně tak. You know, I've been teaching for almost 25 years, and the worst students, you know, not the worst, but those with more problems, and that you were always calling their attention, and you were always telling them to do that. So even today, they recognize you for that, and sometimes they say, if it weren't you. So, and this is very good. Říká, že učí už 25 let a že většinou ty právě nejzlobivější studenti, se kterými ten vztah naváže, tak do dneška, že ji poznávají a že jí vlastně děkují. To je prostě nádhera. A já, Rud, děkuji tobě za rozhovor a přeju ti, ať se ti v učitelské profesi, ale i v životě moc daří. Ještě jednou děkuji. Thank you very much for this interview, and we wish you all the best in your career and in your life, and thank you so much. Thank you a lot for this invitation, and it was really a good thing to do, and I really feel honored to be in your podcast. Takže moc děkuji, že se cítí poctěna, že je v našem podcastu tady. I thank you too. Bye. Bye bye. Děkujeme, že posloucháte náš podcast Škola v kontaktu a budeme rádi za zpětnou vazbu na facebookové stránce Základní škola Haškova u Ničov nebo v komentářích pod videem na YouTube, nebo také e-mailové adrese kreuziger@haskova.cz. Těšíme se na vaše tipy a náměty, jak podcast vylepšit. Tak ahoj, zase u dalšího dílu.